tak po více než 15 letech ve Slavii a 7 letech v A-týmu teďka odcházíš do Itálie, tak jaké se v tobě mísejí pocity, jak to vnímáš? Teďka těch pocitů je ve mně hodně vlastně, protože se to stalo docela narychlo, ani jsem to nečekal jakoby, ale ty pocity jsou ve mně jakoby od každého trochu. Nebo samozřejmě to, že se těším a mám radost je asi víc, ale samozřejmě tam je taková ta nervozita prostě, že jdu do cizího prostředí, já jsem si to jako nikdy nevyzkoušel ani třeba tady v Česku, že bych šel do jiného klubu, abych věděl, jaký to je přijít mezi nový hráče. Vždycky jenom ty nový hráče vlastně chodili sem. Což jakoby na jednu stranu jsem rád, že jsem nikde necestoval, že jsem mohl rád za Slavii celý život. Ale teďka jakoby přichází zase něco nového. Já jsem si samozřejmě to přál vždycky zkusit zahraničí. Většinou chodily taky nabídky, které nebyly pro mě ani tak atraktivní, ani pro Slavii, jakoby pro klub. A teďka přišla jedna, se kterou jsme se dohodli, že bych to chtěl zkusit. Slavii mi vyšla jakoby vstříc v tomhle, pan Tvrdík taky samozřejmě. A prostě italská Liga Serie A je pro mě něco, co jsem nikdy nečekal, že přijde. Na to jsem se chtěl právě zeptat, jak ti to zní, že Jaromír Zmrhal bude hrát Serie A, bude hrát na stadionech Juventusu, AS Řím nebo Interu Milan? Tak takhle to zní samozřejmě hezky, ale samozřejmě ten klub je nováček, jakoby, takže uvidíme, jak to půjde a samozřejmě první, co budu chtít ukázat, samozřejmě se prosadit v tom týmu. Tam taky nevím teďka, jaký je tam úplně prostředí, ale to postoupilo se teďka vlastně z druhé ligy tam, takže si myslím, že tam budou mít taky dobrý klub, dobrou partu, doufám v to a doufám, že tam co nejdřív zapadnu. Po té minulé sezóně, skvělé sezóně, vlastně odešli 3 hráči, ty jsi čtvrtým na odchodu z toho mistrovského kádru. Jsi rád, že ti vedení vyhovělo, i když to asi nebylo jednoduché vzhledem k tomu, že už nějací hráči odešli? Samozřejmě jsem rád, že mi vyhovělo. Vím, že nějaký hráči odešli, zrovna odešel třeba i Míňo, který jakoby mohl hrát na mém postu. Vlastně jako byl to krajní záložník. Takže jsem nevěděl samozřejmě, jestli to Slavie dovolí nebo ne, ale po nějakém tom přemlouvání jakoby, nebo přimlouvání to prostě přišlo a pan Tvrdík to dovolil. I vlastně trenéři a všichni od zhora až dolů to dovolili. Takže jsem byl rád, že to vyšlo, prostě chtěl jsem si to zkusit a že mi to dovolili po těch letech, co jsem tady. Ty jsi byl už 2x na odchodu do zahraničí, 2x si pak nakonec zůstal. Asi nelituješ vzhledem těm úspěchům, které tě tady čekaly? Vůbec nelituju, jako samozřejmě, že ty nabídky byly v tu chvíli, samozřejmě byly ty pocity jiný, chtěl jsem asi jakoby odejít v těch časech, ale vždycky se prostě, když se Slavě potřebovala, tak jsem chtěl zůstat, protože jsem věděl, že jí můžu pomoct a hlavně jsem jí chtěl pomoct, protože jsem jí měl rád, mám jí rád a to jako se nezmění. Ale v tuhle chvíli si myslím, že takovou moji pomoc nepotřebuje, protože má teďka skvělý tým, skvělý hráče a jsou tady skvělí lidi v celém tom klubu, že ta parta je super a myslím si, že to zvládnou beze mě teďka. Do A týmu si přišel za trenéra Rady, měl si na žádrech číslo 16, hrál si ve středu zálohy, dneska je to úplně jiný. Na co budeš vzpomínat nejvíc za těch 7 let, ať už třeba v těch dobách, těch horší časů nebo teďka toho závěru, kdy se extrémně daří? Samozřejmě, že líp vzpomínat se bude asi na ty úspěšné sezony, než na ty neúspěšné, ale vlastně já ty neúspěšné sezony měl jako začátky ve Slavii a samozřejmě, že nejradši budu vzpomínat na ně stejně hezky, tak jako na ty úspěšné, protože mě se v tu dobu jakoby splnil sen, šel jsem do A týmu Slavie, který jsem vždycky obdivoval už jako malej kluk, že jo, protože jsem byl slavista. A v Slavii jsem byl od 10, takže vždycky jsem zlížel k těm hráčům. S některýma jsem si z těch ještě zahrát, vlastně na který jsem zlížel jakoby. Takže to pro mě bylo všechno jakoby splnění snu. Takže budu vzpomínat si myslím na všechny sezóny, co jsem tady byl. Ty jsi nastřílel mnoho gólů za A tým, důležitých gólů proti silným soupeřům. Na druhou stranu těší tě, že si vlastně to angažmá v A týmu tak jako orámoval góly, protože ty si dal gól hned v tom jedním z prvních zápasů proti Brnu a teďka proti Teplicím se tak gólově uzavřel. Jo, tak samozřejmě, že mě to těší, myslím si, že těch gólů mohlo být samozřejmě víc, třeba i díky tomu nepřišly tak časté nabídky z takovýchhle zemí, ale jsem rád, že jsem aspoň v nějakých zápasech pomohl, ať už gólem nebo asistencí prostě tomu týmu uspět a to, že jsem to takhle uzavřel, mohl jsem to uzavřít ještě teďka úplně na konci, ale ne všechno se plní a já jsem rád, že se mi to povedlo aspoň v těch Teplicích na novou sezonu. Je to tak rychlej přestup, že se vlastně ani nestihneš rozloučit s klukama osobně, tak chtěl bys jim vzkázat něco pro
prostřednictvím našich kamer? Tak nestihnu, samozřejmě, že nestihnu, protože jsem se to dozvěděl i dneska vlastně jakoby po tréninku až, že ten přestup byl jako povolený, že jsme mohli začít jednat s tým italským klubem. No, já jsem tady zažil vlastně hodně lidí, hodně spoluhráčů a myslím si, že tady to je jedna z nejlepších part, jakou jsem tady zažil, díky tomu se udělaly i ty výsledky. Já mám vlastně každýho toho kluka strašně rád, s každým si můžu jít sednout, povečeřet, prostě jsou to všechno kamarádi. Já jsem z toho týmu nadšený, proto si myslím, že teďka byla ideální chvíle pro mě odejít, protože vím, že ten klub jakoby zůstává v dobrých rukou, v dobrý partě prostě a já jediný, co bych jim chtěl popřát, aby se jim prostě dál dařilo tak, jak se jim daří teď, aby furt drželi spolu a že mám všechny strašně moc rád. 7 let ve Slavii, zažil jsi tady hodně i s fanouškama, tak co by se vzkázal slavickým fanouškům? Tak samozřejmě, že s nima jsem toho zažil asi víc, protože doufám, že všichni pořád fandějí Slavii už od té doby, co já jsem přišel do Ačka. A taky samozřejmě jsme nezažili s nima dobrý chvíle, byly to ty horší, kdy poměli pivo samozřejmě, když jsme se stupovali a taky ty věci, ale samozřejmě se všechno dá otočit, co se nám povedlo. Prostě teďka jsme zažili taky sezónu, ať už ten double, treble, úspěch v evropské lize, myslím si, že fanoušci byli taky nadšený. Já bych jim chtěl taky popřát hodně štěstí, prostě ať dál fandějí tomu nejlepšímu týmu v Česku a hodně štěstí prostě, ať jsou taky, jaký jsou. 187 ligových zápasů za Slavii v sešívaném dresu. Uvidíme Jardu Zmrhala a uvidíme u něj 200. Já doufám, že jo. Moc bych si to přál, protože je to další taková ta meta, co bych chtěl potom splnit prostě. Takže určitě doufám, že mi to bude i dovoleno se jednou vrátit.